podíváme na takovou, který můžeme chodit za chvíličku, jak se pánkáme. To by stačilo vy dva. Za 500 metrů odbočte vlevo. Hele, teď si právě tak jako pročítám horoskopy a podle dnešního aktuálního horoskopu přímo pro mě bych měl mít neskutečný štěstí kvůli geniální konstelaci hvězd na obloze a dokonce mi radí, že bych si měl i vsadit. To je totální blbost, toto nikdy nefunguje, na to nevěřím, totální bullshit. Chceš se vsadit? O co? Dej mi jakoukoliv otázku a já ti na ní dám odpověď. Třeba, pojďme se vsadit třeba o telefon. Dobře, takže když ji uhodneš, což nemůžeš samozřejmě, tak vyhraješ můj telefon, nebo já ti ho dám. Ale okay. Pokud ti neuhneš bacha na to, tak já vyhrávám ten tvůj. Souhlasíš? OK, platí. Dej mi otázku. Hele, před pár lety jsem udělal jeden z nejlepších rekordů na světě s AMD FX 8350 a dosáhl jsem 8201,78 MHz. Jenomže, jaký jsem měl tak sběrnice, to nemůžeš prostě uhodnout. Dva... šest... osm... 0,91. Co? To si děláš po srandu, ne? To nemohu si vědět. Jak to, že to víš? A mám nový telefon. Tak jdem. OK, to je zpětný. Ahoj. Tak co, jaká práce, připravil jsem vám nějaký občerstvení. Jsem Libor. Čau. Sorry, on je trochu podrážděný, tak to musí zajíst. A neboj, kompa jsme ti přivezli. No super, to já jsem se moc těšil, víš, já notebooka mám dobrýho, ale něco to chtělo na doma, jaký pořádný jako dělo. Ty máš vlastně notebook celkem dobrý, co? Mám no, moc takový pěkný, mám ho rád. No já jsem jenom tak uvažoval, jestli se třeba nechceš vsadit. Já se sázím moc rád, jako no, ale záleží o co jde. Co kdybych skočil, když tady máš tu motorku nějaký trik? Ty? No jasně. No tak, tak jo, ale může ten trik vybrat ještě, ať to je trošičku lepší. Vyber si, jaký chceš. OK, tak platí. Platí. Ale to, na co se koukáme, je takový trik, který vlastně změnil od základu celý ten náš sport, freestyle motocross. A to je klasický backflip, neboli salto vzad. A jsou tam určitý pravidla, víš, jakože je důležité udržet správnou rychlost, pak hlavně škubnout ten správný okamžik a pak už jenom čekáš ve vzduchu, jestli se to otočí zpátky na kola. Tak já si myslím, že to asi půjde, jo, ale přece jenom nepůjčil bys mi nějaký chrániče? No jasně, hele, je to tvoje poprvé, takže si vyber v garáži, co potřebuješ a jdem na to. Dobře, díky. Jo a kam ti má flanker položit ten komp? Jo. Tady, stůl už je na to připravený. Hit it! That's what I'm talking about. Wait. Okay now. From the beginning. Hit it, boys. Tak Libore, to je máš svůj komp, který se ti vodí na stříhání videa a práci obecně s fotografiem a máš to pěkný malý skříní od Fantex, což je model Intu Evolve Micro ATX prosklený. Vevnitř máš základní desku naší Prime série. A vidíš, že celý ten laděný vlastně v černobílé, což byl dělaný na míru, case modelem. A teď hlavně ten procesor, že procesor je základ, ten se k motor. A máš tam AMD Ryzen 7 1800X, což je 8 jádro, čili jakoby 8x výkonnější než obyčejný procesor. Ale chová se to ve Windowsu dokonce jako 16 jádro. Takže brutální výkon, sestříhaný video bude za 5 minut. Pak tam máš AMKy od Team Group v sérii Dark, to znamená, že jsou tmavý, zase aby to trošku ladilo, 16 GB. SSDčko na operační systém, 500GB, což by pohatě stačí, nasázíš tam i nějaký Adobe program a pevný disk, Seagate Barracuda, 4TB na ukládání pevných dat. Možná někdy zláká si něco zahrát, takže tam potom je grafika Radeon RX 580 verzi Strix a v edici TOP. TOP znamená, že to je ještě víc než klasická edice, která běží na zvýšených taktech. Potom celý to napájí zdroj, tu elektřinu dává, zpracovává,
Je to 650 od Be Quiet a už se může přesunout na příslušenství. Krásný designový monitor PA27A, 27 palec, 2K rozlišení, perfektní podání barev, RGB. A pak tomu přísluško, klávesnice mechanická Asus Cerberus, optická myška, která má regulovatelné podsvícení, ROG Pugio, což je vlastně podznačka Asus ještě na ty gamingové sféře, a sluchátka ROG Strix Fusion 300, takže zase třeba poslech hudby na hry, to už jak chceš využít. Jsi jediný na světě. Originál. Co, kámo, nerozmyslel jsi tu naši sásku ještě? Já? Jasně, že ne. Horoskopy přece nikdy nelžou. No tak OK, hele, já ti půjčím na ten tvůj kaskadérský kousek mojí závodní mašinu. Tak. Čekali jste, že umřu? Jo. Já jsem vám říkal, že horoskopy fungujou. Tak jo, vracím helmu. Jo, díky, ale sáska je sáska, tak je tvůj, no. A radost se s tebou sázet. Díky moc, měj se hezky. Díky. Čau. Díky moc, ahoj. Hele, Safe, nechceš se vsadit? Já se fakt už bojím jako normálně. Ready?